Čauka mělky nazdar lidi, vítám vás opět u 25. výročí na herní sérii Resident Evil a na tuto chvíli právě jsme nějak tak všichni čekali a i my, co jsme si tu hru neinstalovali, jestli to teda půjde. Takže jo, můžeme už se do toho rovnou pustit, jak pa to bude fachat. Doufám jako, že teda se zase nestane jeden z těch takových blbejch dnů a blbejch situací. To prostě nebude fachat, ale říkám, zkoušel jsem to ještě před chvílí pár minut, takže si myslím, že už se nemusíme prostě zdráhat a bát se a kliknout hezky na play. A už to frčí, jenom kdyby se to ještě zvětšilo. Bezva, jak jinak. Už jste viděli logo PlayStation 1, už nám to krásně pachá. Jo, dobrý, já už jsem se řekl, že to hluchní. Jsem to ještě nějak vyštěl, ale teď je to tam všechno vidět. No, to už víc nejde, ale stejně moc dobře vím, že je to Resident Evil 2. Tak jo, jdeme na to. Já jsem se ale krape celkem dost zrozila. Protože, jak jsem viděl, jak to vypadá, tak jako říkám, doufám, že to hned nepokojíme na začátku prostě. Takže jo, musím si ještě říct předtím, malou rekapitulaci. Běží se Včkem, vytasí se Xkem zbraň, střílí se Enterem, no to by tak pro ten začátek mělo stačit. A návod tady jak si momentálně teďko nemám u sebe, takže doufám, že to půjde a říkám. Teďko už mám možnost vybrat easy, že už je tady aspoň možnost volby, že to není jako v prvním díle, kde to prostě nějak bylo a jelo to a vy jste s tím měli hnout, teď to je aspoň easy. Tak doufám, že to bude fakt easy, doufám, že to není jako nějaký easy v úvozovkách pro lidi v 90kách easy a přitom hard pro nás lidi teďko. A bizarre incident occurred in the outskirts of an American suburb called Raccoon City. No aspoň, že tady tuto video je, protože jako tamto jsem tam fakt musela dát na střen, protože já nevím prostě, jak mi to nefunguje. Prostě už to nějak prostě zmizelo z toho kompletně, jakože to prostě starý a začíná to prostě, jak jsem říkala, po nějaké době mizet. Jasně, že u nich té virusy, experimenty, jasně, že tam prostě šli Raccoon City, ta policie, ten SARS, a že prostě to pak odpálili, no, to nám vlastně říká to, co bylo minule. But the Umbrella Corporation's experiments. Tak říkám, budu to muset nastřihat, ale to už vy vidíte, že už to... Teda uvidíte, že tam teďko to video právě normálně bude. What are these things?
All right, that's far enough. Don't move! Safer. Leon Kennedy. Nice to meet you. Mine's Claire. Claire Redfield. I came to find my brother, Chris. Hey, could you open the glove box? Sure. There's a gun inside. Better take it with you. No, takže scénu máme za sebou, to je prostě ta nehoda s tím tahačem. Já to zkusím nějak proběhnout, nestřílet, vyprnu se na to. Se ani moc extra nezabijou, jde mi to líp než před chvílí. Ježíšku na křížku, zrovna jich tady musí být tolik, říkám nepokojně si to hned na začátku. No a už se zase jsou to belhám. Dveře, krámek, záchrana. Uj. A my nemáme lékárničku, dobrý, ne? A už tady chcípáme hned v první polovině. Teda to byl první polovině, v první chvíli. Co to děláte? Zadržte, jsem člověk. To se omlouvám za to. I thought you were one of them. Myslel jsem, že jste jeden z nich. What's going on in this town? Co se v tomhle městě děje? Hold on. Vydrž. I don't have a clue. Ha, nemám páru. By the time I noticed something was wrong, the entire city was infested with jasně, zombies. Jasně, celý město je prostě napadem zombíkama, když jsem zjistil, že se něco děje. Nemáš tady chlapku nějakou lékárničku, vidíš, jak se belhám? Ježiš, to jsem nechtěla tohle co. Tyjo chlape, nemáš tady něco? Já tady jako v takovém stavu muzeu nevydržím prostě. Tyjo Leone, já tě koukám z řídě hned na začátku. Tady tu ty dveře nikam nevedou. Jež, já chci mačkat Bčko, ne tuto. A tady ne. Ty jak lezu prostě.
should be safe inside here. Jo, tady uvnitř by si měl být bezpečný. No, by si mi radši spíš dát lékárničku. But you should be safe inside here. I'm keeping a close eye on things. Ale mohl by si mi dát spíš lékárničku? To proč furt mačkám to? CTRL. No, proto takhle byl v prvním díle. Mám za to. No tak teďko už můžeme. Tak hlavně vytasit zbraň, protože teďko jako prostě si nemůžeme dovedcívnout, prostě nemůžeme. To není dobré, už se taky sám plahočím jak zombie. Tyhle, já se bojím, kde to je prostě. Já jdu pomalu, protože jinak ani nemůžu. A za druhý, protože... No, tohle naprosto vůbec nepomohlo. Dloužím se dál, co to jde. Co mi síly stačí, když tak to bude ho na úvod celkem dost krátký. Nech je přijít k sobě. Už dobrý, aspoň ten jeden. Tak a pojď. Hezky, hezky. Hlavně nenech přijít k sobě. Prostě ten nejhorší, co v tuto chvíli můžeš udělat. Dobrý, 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 pojď, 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 hezky. No, Leone, pojď, bezva, bezva. Ne, tohle bezva není. Souvej boha jeho. To je ten fakt, se divím, že jsem nechcípla, protože mám prostě namále. Ne, ne. Jej, Leone, Leone, ty to se mnou budeš mít těžký. To už vidím teďko, jak to se mnou budeš mít těžký. A nikde nic, ale proužíme se hrdině dál. Tak hrdině, hrdině. Co to tady byl pro hrdině, no tak. To zvládneš. No to zvládneš, kurňa. Leone, jak seš na tom? Jo, můžu ti to říct, jsem na tom fakt blbě. To si tak blbá, že se ještě musíš ptát, jak na tom jsem, ty to vidíš, ne? Takhle. Je, ježišmarj. Ty zvuky jsou příšerný, ale. Jež, už tam jsou další. Já tam nechci. A co nám zbývá? Jak hekla pěkně. A tady jsem jako nějak tak v dobré pozici, protože oni jsou blbí, že nejdou za mnou, víš. Teda víte. Ježišmarja, tak... No ty tam budu muset vlízt tě nechtě prostě. Ježišmarja! Pál. Ježišmarja! Pal. Ne! Dobrá, animočka, pustil! Ty se nedržel, že to takhle prostě až vyčvachne. No to je jenom tím, jak už jsem pro sebe nechcípaná na začátku. Moc valnej začátek to nebyl, ale... Já jsem prostě, mi to bylo úplně jasný, že to takhle zopadne. Budu to asi muset udělat, takže začnu hrát až, no, jak to říct. Prostě to budu muset hrát od začátku, ne ve videu. A nebudu muset chcípnout ani jednou. Když, no, hele. Uděláme to takhle, já to střihnu. A bude to, budeme muset jít, když se dá.
Já nechci, aby to bylo takhle krátký zase.